Hrozne. Co? Že som nervózny. Ja taký. Vítajte v novom dieli InSpeed. Som rád, že po kratšej odmlke sa vidíme znova. Vedľa mňa sedí Karkis, a.k.a. Rade Karko. Čau. Klasická otázka na začiatok, bro. Ako sa máš? Mám sa dobře, mám sa skvěle. Aby som Karkyho úplne skrátke predstavil, Karky je v prvom rade, myslím, že filmmaker, zakladateľ Lee Production, New School Film Company. Okrem toho je držiteľ rôznych cien, autor rôznych filmov, nielen športových filmov. Takisto sedíme momentálne v Classic Wheels, ktorého je vlastne autorom. Možno rovno prvá otázka, čo je Classic Wheels a ako vlastne kde momentálne sedíme? Classic Wheels je místo, je to vlastně kavárna, je to obchod a je to bar. Ve zkratce. OK, a jak se z filmmakera stane provozovatel kaviárny, baru a distributor oblečenia? No, to je otázka, ale na ní mám krásnou odpověď, jelikož teď už je to nějakých podle mě 18 let plus minus, kdy jsem vlastně filmmaker. Tak a Classic Wheels je teďka 2 roky otevřený, takže po 16 letech jsem vlastně začal pociťovat, že je potřeba dělat v životě ještě něco jiného, než jenom prostě, už to byl vlastně stereotyp. A musím říct, že mě to přestalo tolik naplňovat a já jsem potřeboval ten život mixnout prostě ještě něčím. A vlastně to bylo tak, že jsem byl úplně strašně moc zažraný do té práce. Every day, all day v kanclu, ve střížně. Filmování, filmování, přesně tak, furt jsem stříhal, natáčel, prostě projekty. A já jsem zjistil, že se to stala taková každodenní rutina, že jsem z ní nedokázal vystoupit. A já jsem pak hledal vlastně věci, které vlastně mi dovolí vystoupit z toho, a abych si mohl odpočinout, hlavně psychicky. První to bylo pes, že jsem si prostě pořídil psa. Partyho. A vlastně říkal jsem si super, prostě ten mě bude nutit, abych chodil na procházky a staral jsem se o něj, tak to taky bylo, ale ve finále skončil taky u toho filmu. Stal jsem z něho herec. A na Instagramu Party Hudson Golem. No a pak vlastně přišla další fáze. A to je ta hračka pro dospělejší a to je prostě motorka. Mm-hmm. Motorka, stará motorka, prostě, která má duši, která má příběh. A vlastně na té motorce jsem poprvé za tu dobu ucítil, že dokážu prostě vypnout. Prostě nakopnout, nasednout a vjet. Mm-hmm. Jenomže najednou zjistí, že ti to strašně zrychlí fungování ve městě. Takže prostě si uděláš čas, že potřebuješ z bodu A do bodu B dorazit za 40 minut, jak je to normálně, a na té motorce tam jsi za 15 minut. Jsem si říkal, sakra, co já budu dělat s tím volným časem? Takže jsem hledal místo, kde bych se mohl zastavit třeba a bylo by mi jako hej, a to místo tady nebylo. Zároveň jsem se potřeboval oblíknout na tu motorku, protože to není klasický motorkářství, takže jsem nechtěl vypadat jako ostatní motorkáři, chtěl jsem mít prostě normální věci, ale které budou zároveň funkční. To nebylo možnost v Čechách koupit a do třetice všeho dobrýho jsem ještě natočil vlastně Howl Seed film, který byl vlastně z našeho motorkářského tripu. A když do kulturní sportovny na Radlický prostě přišlo nějakých 500 lidí, tak jsem si uvědomil, že všechno mi nasvědčuje tomu, že je tady potřeba udělat takovýhle projekt. Aha. Takže jsem ho udělal. Takže čo nemáš, tak si prostě urobíš? Přesně tak, přesně tak. Blbý je a zároveň je to velká výhoda, že když dělám něco, tak to dělám naplno, takže to prostě nemohla být malá klubovna, kde prostě by jsem se stýkal, scházel s kámošema, ale prostě teď už máme, nevím, dovážíme asi 30-40 značek dovážíme a prodáváme. A ten prostor, co máme, Classic Wheels, je docela velký. A je to velký, no. No a je to myslím, že 2 roky? Za měsíc máme vlastně 2.3. máme narozeniny. A druhý. Čím se cítíš ty být nejvíc jako osoba? Jsi stále filmmaker, alebo je to už nějaký mix toho všetkého? No. Ale takto se spýtám, v jakom poradí by si sami představil, keby si mal jakože prioritizovat to, čím jsi? No, jako úplně v první řadě bych se chtěl představit, že jsem člověk, který žije v pohodě. Okay. A k tomu mi dopomáhá v první řadě filmařina,
protože to je prostě furt job a furt je to ta věc, kterou miluju, i když jsem prostě musel z části od ní jakoby trošku odejít. A pak je to, já vlastně ani nemůžu říct pořádnou funkci jakoby Classic Wheels, protože já tady hledám sebe další jakoby mé, protože sebe další já, protože já tady objevuju dalších jako nových věcí, co já za prvý se buď učím, anebo co dokážu, ani jsem o tom nevěděl. Mm-hmm. Takže tak, takže okay. Já se vlastně furt učím. Já se Classic Wheels je vlastně další jakoby fáze mýho života učení se. Nádhera. A ako funguje taký ten bežný deň tvoj? Ako prepínaš medzi týmito rolami? Pretože ako sú to dosť odlišné veci, byť strižný alebo točiť nejaký film alebo pracovať na nejakom filmovom projekte versus proste ten denný provoz, dajme tomu toho tej kaviárne, alebo proste ten samotný e-commerce alebo shop ako taký? Môj bežný deň je takovej, že nemám voľno. A to je práve to, že som si motorku našiel kvôli tomu, aby mě dokázala vytrhnout z toho pracovního života a vlastně na druhou stranu mě tam ještě víc stáhla. Ale vlastně je to tak, že ta filmařina není úplně job jako každý den, že prostě je to vždycky o projektu, který se připraví, pak se odexpeduje na místě, že se to natočí a pak se to stříhá. Mám trošičku výhodu, že umím stříhat docela rychle, takže si ten den dokážu zorganizovat tak, abych třeba nemusel sedět celý den v té střižně, ale byl tam jenom půl dne v té střižně a pak si šel po svých nebo šel jsem do klasiku. No a to přepínání a ten volný čas, který bych trávil jakoby jinak, tak zase trávím jako v klasiku a nebo jakoby u počítače, kdy prostě vlastně delegujeme nebo dělám tu produkci tomu Classic Wheels. Na druhou stranu se snažíme s Jakubem tady vybudovat to, aby my jsme si fakt mohli jít po tom svým. Já mohl chvíli filmařit, on mohl chvíli fotit a Classic Wheels jakoby fungoval. Ne bez nás, ale aby jsme tomu dávali tu hlavu, směr, myšlenky a aby jsme to dokázali prostě dobře nastavit, no, což je dost složitý. No, teďka momentálně vybíráme nového člověka. A doufáme, že ten nás zase posune, aby sme k tomu měli blíž. Keby si, Kárky, ja som nad tým rozmýšľal, keby si ty pred tými 18 alebo koľko rokmi si nezarobil na tú prvú kameru, nezačal točiť teda Legendary Story, ako si proste to prvé skateové VHSky a podobné veci, čo bol ten impuls tomu natáčaniu. Keby si vtedy netočil, alebo nezačal, alebo vôbec si sa nedostal ku kamere ako takej, čo si myslíš, že by si teraz momentálne v tejto chvíli robil? Hele. Když to vidím na sobě, samozřejmě za těch x let jsem se jakoby dopracoval k tomu, že jsem podnikavý, rád prostě investuju ten čas, rád riskuju. Nemůžu úplně říct, jak by to bylo přesně, ale myslím si, že bych byl taky jakoby někde na nějakém dobrém místě, akorát, že úplně jinde. Asi bych byl řemeslník, si myslím. Možná ne, nevím. Nedokážu úplně říct, ale myslím si, že bych na tom nebyl hůř, jenom bych dělal něco jiného. OK. A keby si na 24 hodin můžeš nějaký job prostě dát, že prostě vyzkoušet si jakýkoliv job někde. Potom se vrátíš, si v pohodě. No, třeba záchranář v horách, jako třeba. nemám úplně práci, kterou bych chtěl vyzkoušet, protože té práce sám mám dost, takže jsem ani nepřemýšlel nad tím, co bych asi mohl dělat jinýho, ale asi by mě spíš lákalo klidně jako ta výzva prostě a mám to z těch hor, když jsem natáčel na těch horách, prostě je to tvrdá práce a pak přijdeš večer domů a jsi spokojený, když to bylo strašně tvrdý, tak jsi spokojený, co jsi vlastně udělal. Jasné. Čo sa týka toho natáčania, tak či už samotný filming alebo aj to strihanie, tak vyžaduje strašne veľa energie, proste sústredenia toho všetkého. Čím sa ty udržuješ pri zmysloch alebo čo ťa takto nakopáva? Ja dokážu docela dobře přepínat. To znamená, že když vím, že přichází projekt, tak si na něj dokážu si na něj vytýčit čas, abych se mu dostatečně věnoval. A pak ten samotný plac,
Já jsem vždycky jsem z něho nervózní z toho projektu, ale vždycky se uklidňuji tím, že vím, že na tom place, jakmile vstoupím na ten plac, tak vlastně totálně všechno jakoby zahazuju a jenom se fokusuješ na tu jednu věc prostě a to mě vlastně jakoby držuje fresh na tom place. No. Zaujímavé. Na to vlastne nadväzuje taká moja otázka, ty si taký prototyp definície, aspoň pre mňa, vety live is porno, že proste človek, ktorý fakt ide, dá sa povedať, do úplného svojho extrému vo všetkom, čo robí, hej, že či už je to napríklad ten rock'n'roll, ale na druhý deň vieš, že máš tie, tak to vlastne celé aj začalo, že na Jasný. Druhý deň vieš, že máš nejakú tú povinnosť a cestovák nejde a vieš, že na tom place, dajme tomu o tej 7., 5., 6. budeš no. A proste nikdy nemám s tebou žiadnu, a tu máme za sebou, myslím, že toho dosť veľa, nepamätám si, kedy by si proste neprišiel napríklad, alebo nesplnil to, čo si slúbil. A musel si sa tomu naučiť, alebo to máš niekde v sebe zakorenené? Nevím, jenom vím, že vlastně dochvilnost je pro mě tak strašně přirozená věc, že já se vždycky sám divím, jak je to možné, že tam prostě jsem. Mm-hmm. Jak je to, jako, a možná to je tím, že jsem se opravdu musel jakoby postavit dost brzo na svý nohy a jít si za tím. Když jsem začal natáčet, tak jsem dost let neviděl za to ani korunu, protože jsem to nezačal dělat kvůli tomu, abych si s tím vydělával. Ale najednou zjistíš, že si s tím můžeš vydělávat, najednou pustíš teda všechno okolo, jdeš si jenom čistě za tím a musíš prostě to dávat. A nevím, jestli jsem si to nějak vybudoval. Každopádně jsem na tohle to nikdy nemyslel, že abych byl zodpovědný nebo dochvilnej, prostě to v sebe nějak mám. Jasné. Každopádne zaujíma ma teraz, ako funguje tvoj kreatívny proces. Teraz nemyslím len pri tom filmárení alebo pri filmovaní. Zaujíma ma napríklad aj pri tom Classic Wheels, si autorom proste rôznych eventov a veci, ktoré si vymyslíš, vykopneš a hlavne zrealizuješ. Ako to funguje? To je možno taká dobrá rada aj pre ostatných. Proste ako je to od toho nápadu až po to, ako ten orientačný beh alebo nejaký projekt je uzre svetlo sveta? Všechny nápady, ktorým niekdy napadli, ať to bylo, že jo, Seven Days a takýhle ty věci, tak to vždycky bylo v nějaký sekundě, když mi mozek prostě nějakým způsobem přepne někam a najednou to vlítne do hlavy. Jdeš si, přemýšlíš si a najednou si říkáš, ty vado, a napadne tě ten nápad. Ale nikdy v životě, nebo nikdy vlastně všechny ty realizované projekty nepřišly tak, že by jsem si řekl, musím vymyslet tohle. A jdu to vymýšlet a dá se tým dohromady a zabrýfuje se a řekne, musíme vymyslet závod motorkářský, pojďme dávat nápady. Ne, prostě to je vždycky o tom, to je dobrý nápad. Takže se prostě, hele, pojďme to dát dohromady, mám tady takovýhle nápad a už se na tom začne pracovat. Takže to rozhodíš mezi lidi? No jasný, lidi, alebo... jasný, tak vždycky to bylo tak, že když to bylo s Life is Pornem a s Lip Productionem, že jo, tak jsme se vždycky sešli a diskutovali jsme o tom, že jo, delší dobu a tak to je vlastně vždycky jakoby ideál. Prostě, když mám ten nápad, tak podle toho, v jaký sféře ten nápad je, tak tam jdu a prostě, hele, mám prostě nápad, pojďme to udělat, myslím si, že by to bylo dobrý, protože tohle a tohle. Nakoľko je tam dôležitá pre teba tá rýchlosť, ako sa to zrealizuje? Versus to, že do nekonečna budem ako keby to doťahovať do konca. Proste radšej to vypustíš, spravíš a poučíš sa na druhý ročník, alebo si skôr zastanca toho, let's make it perfect. Som strašne zastánce toho, že to musí byť rýchle. Rýchle a perfektne ideálne. Áno, áno. A to je strašný. A ten nápad proste je a ten sa musí rýchle zrealizovať, aby sme vedeli, jestli to bude fungovať. A nejlépe rovnou začít makat na dalším roku. Jako všechny nápady, který kdy jsem realizoval, který jakoby fungovaly, tak to byly vždycky spontánní a rychlý. Mm-hmm. To je ideálne, myslím, ideálna kombinácia. Je niečo, čo si natočil, zrealizoval, spravil, na čo si, ja sa túto otázku pýtam často šéfkuchárov, že či majú niečo v menu, na čo sú nejakým spôsobom pyšní, ale je im ľúto, že si to nedáva dostatok ľudí. A vždy nájdu tam nejaké také jedlo. Je niečo z tvojich projektov, z tvojich filmov, ktoré si myslíš, že si zaslúžili väčšiu pozornosť a ti trošku ľúto, že ho nevidelo pár stoviek alebo desiatok tisíc ľudí viac? No,
Musím říct, že když to vidím v této době, kdy YouTube opravdu šlape, tak si myslím, že to je u téměř u všech snowboarding a wakeboarding projektů. Že kdyby jsme tvořili teď, tak to má vlastně daleko větší dosah. Na druhou stranu, když budu koukat v té době, jaký to bylo, tak nemám takový projekt, o kterém si myslím, že by si zasloužilo víc. Protože naštěstí se podařilo vždycky, ať to byl třeba ten Havel Seed, tak toho se chytilo strašně festivalů na světě. Zrovna pár dní zpátky mě sdílel z Toronto festival prostě jen tak na Instagramu. A vůbec jsem na tím nepřemýšlel, že bych měl nějaký projekt, o kterém bych si myslel, že nebo že by mi bylo líto, že ho nevidí tolik lidí. Asi to je i možná tím, že z něho mám třeba radost já a nepotřebuji, aby ho vidělo víc lidí. Prostě já jsem to udělal, to mě naplnilo a to, že už to prostě se jakoby distribuuje dál, to už je jenom. A jde si to svůj život. Přesně tak, no. Makárky stajnou zbraň? Na co? Na život. No, tajnou zbraň na život. Alebo nejaký lifehack možno, alebo nejaký tým na produktivitu, alebo na niečo, čo... Mám tajnou zbraň, ktorou som dostal, ktorý... ten poput byl od tebe. A to je kniha od Tima Ferrisse. OK. 4-hodinový pracovní týden, tak myslím si, že tahle ta kniha mě dost jako posunula dál a vlastně díky té knize můžu dělat tolik věcí, co dělám. Mm-hmm. Protože... Když vidím, jako, jak ostatní lidi briefujou, jaký mi chodí e-maily, prostě, jak to funguje kolem, tak si říkám, sakra, přečtěte si všichni tuhletu knihu a bude všechno jako příjemnější. Nice. To je jakoby tajná zbraň. Jinak další moje tajná zbraň je opravdu si sednout na tu motorku a vyrazit. A to není tajná zbraň, ale prostě vypnout. Mm-hmm. No. Keď naviažem na tie knihy, keby boli dve knihy, viem, že si začal čítať v posledných rokoch tam niečo viacej. Nemám moc času a to mne štve. Vždycky si říkám, že třeba na tú 4-hodinový pracovní týden nemiel som čas a když som si k ní sednul, tak som pak viedel, proč som na ní nemiel čas. Áno. A říkám, musím si přečíst znova, zase, abych sa jakoby znova prostě ty myšlenky, prostě všechny ty informace jakoby obnovil v tej hlave. Ja som to spravil až po tých X rokoch, teraz pred pár mesiacmi a tiež je to zaujímavé, že koľko vecí sa zmenilo, koľko vecí si z toho ten človek vyťahne. Ja nerobím to len z touto knihou, s niekoľkými ďalšími. A koľko ono ti to už netrvá tak dlho prečítať, pretože niektoré pasáže proste skipuješ a tak, ale je dobré sa k tomu vrácať. Ale keby som sa ja vrátil k tej otázke, že môžem si prečítať už len dve knihy proste do konca života. Ktoré by to mali byť? Dvě knihy, ty varu. Já zase tolik toho moc nečtu, takže určitě je to ten 4-hodinový pracovní týden a teď čtu jednu knihu a úplně mi vypadlo, jak se jmenuje. Tak nevadí, můžeme to klidně potom dát do titulek. Přesně tak, dáme to dolů do popisku. A mám ji tady v batohu, nejradši bych se podíval. A je to vlastně Dokonalý lídr nebo něco takového, taková žlutá kniha česká. Okay, nevíš, tak neznáš to náhodou? A tam je to zase jakoby o tom, jak jako se chovat jakoby k ostatním lidem, co od nich chtít, jak i fungovat jako sám a samozřejmě v tom pracovním prostředí a musím říct, že ta kniha mi taky dost dává. A jsem rád, že u těch z těch knih si dost říkám, že takhle to mám. To je super. Že to je dobrý, že dost věcí tam objevuju, že jakoby tak dělám, ale dost věcí objevuju, že prostě tak nedělám, takže se to snažím učit. No. Ideál. Tak možno jednoduchšia otázka pre filmmakera. Povedz mi nejaký film, ktorý ťa výrazne ovplyvnil alebo nejak zásadne zmenil to, ako sa pozeráš buď na film, alebo ako sa pozeráš na život, alebo ktorý bol fakt dobre natočený, ale ktorý proste top film. Tak Revenant určite. To je akoby kamerově proste podľa mňa dokonalý film. A ešte za tých podmínek, co to točili. Že jo, to je prostě, to je neuvěřitelný. A dost mi jako furt mám v sobě film Her od Formana, Vlasy. A tam jsem si jakoby uvědomil, jak vlastně český ručičky, hlava, jak daleko můžou zajít. Takže to taky jsem změnil úplně pohled jako na dost věcí. Co pro těba karky znamená cestování? Cestování pro mě znamená vlastně
je to pro mě nejdůležitější věc, protože cestování je učení. Učení a objevování nových věcí a kde jinde se to naučit, než v prostředí, kde normálně nejseš. Vlastně je to pro mě dost velký základ. A keby si mal vyťahnuť z hlavy nejaké miesto alebo miesta, z toho vizuálneho hľadiska, proste najkrajšie miesta, proste, kde si spravil najkrajší časozber alebo niečo podobné. Kde som byl? Nebo, tak ja furt jako hrozně moc rád spomínam, i když to už je strašně let, ne, co 13 let, 10, 13 let, já už nevím. Britská Kolumbie, prostě, když jsme prostě měsíc projížděli v zimě Britskou Kolumbii. Už si toho moc nepamatuju, ale vím, že to bylo jako, že to bylo fakt nádherný, ty lesy tam chlupatý, prostě stromy a to bylo jako fakt hezký. A na druhou stranu ve všech místech, kde jsem byl, jsem si dokázal vytáhnout prostě různý jakoby momenty, různý obrázky, že nemůžu říct úplně jako přesný jako záběr, který byl třeba nejhezčí, kde jsem dokázal natočit. Byl jsem třeba v tom Thajsku, ale to mi nepřišlo tak jako to tak ohraný, že nemůžu říct, že to bylo nejhezčí místo. Pro mě ta Britská Kolumbie prostě to byla fakt jako nádherná. Chápem. Máš psa, Partyho, už jsme ho spomenuli. Leží nikdo za mnou. Je to, myslím, že najmudrejší pes, akýho som vo svojom živote videl a stretol. Učíš ho triky, proste jazdí na skejte, je to proste parťák. Čo pre teba znamená v tom živote pes alebo Party? No tak Party pro mňa, to je normálne môj brácha. To je jako strašne moc veľký parťák. Jako, co pro mňa znamená, on už je úplne jako součástí rodiny. A je to proste jako když máš fakt dobrýho kámoše, který ho přitáhneš do nějaký party a on se tam hned chytí. Party prostě není ten pes, kterýho by lidi neměli rádi, když někam přijde. On má nějaký taký charisma, že prostě ho všichni mají rádi. Já si s ním strašně rozumím a ve finále se hrozně doplňujeme a znamená pro mě hodně. No. Tak teraz mám ťažšiu otázku. Keby som ti dal možnosť ísť na mesiac na nejaké vysnívané miesto, proste mesiac, volajme to opustený ostrov, ale môžeš si tam zobrať len jednu z týchto vecí. Kamera, motorka alebo party. Čo by si zobral? Z reálneho hlediska bych si rozhodne vzal kameru. Za prvý psa do letadla nechceš trápiť a hele, měsíc je fakt krátká doba, kamera jako. Motorku to nepotřebuji zase jezdit každý den. Jasne. A vždycky, když někde jsem, tak jako fakt mě mrzí, že sebou prostě nemám ty věci na natáčení, i když poslední rok už mám vždycky GoPro, takže jako vždycky to u sebe mám a vždycky jako něco udělám. Jasné. Už jsme se bavili o tom, že 24 hodin, keby si mohl být nějakom jobe. Mě by ale zaujímalo, keby si mohl být někým jiným na 24 hodin, prostě jakoukoliv osobností, živou, mrtvou, že by si chcel zkusit v těch jeho botách nebo její botách chodit. Já jsem hrozně přemýšlel nad otázkama, kde bych mohl být jinde, kde bych chtěl být, kde bych mohl něco dělat, co bych mohl dělat a kde bych třeba mohl být někým jiným, kým bych chtěl být. Já vlastně jsem strašně spokojený, ty vado. Já jsem jako si nikdy nepředstavil, že bych chtěl zkusit jakoby žít jako někdo jiný. Aha. Fakticky jsem jako strašně spokojený. Na tom životě je potřeba furt jakoby pracovat, mě to hrozně baví. Každý den se probouzím a mám nový výzvy, jakýkoliv, a který prostě vždycky nějakým způsobem jakoby přejdu, zdolám. A já nevím, no. Tohle to úplně není podle mě otázka tak pro mě. Já jsem fakt tak strašně spokojený, že mě to takhle baví, jak to je. Když bych si chtěl vybrat, kam bych mohl jet, tak tam prostě to udělám tak, abych tam pak jel nějak. Jo, a už je to ono. Takže nikým. Z čeho zo svojich těch projektů, které si natočil, na které si tak nejvíc pyšný? Kudne spomeň víc. Tak samozřejmě, že na celou snowboarding series. Mm-hmm. To byl prostě obrovský šestiletý projekt, který mě udržoval při životě. ne, jako že bych si... Čakal, že pověš, který má stále veľa zdraví při party premiérách, ale... Ano, to taky samozřejmě, ale který mě vlastně úplně totálně naplňoval, že jo.
Další projekt je prostě wakeboarding, to samý. A jakoby úplně poslední projekt, na který jsem teda pyšnej, že to prostě bylo komplexní, je Camus v Mexiku. Mm-hmm. Osm dílů cestopisní kuchařky právě z Mexika, kterou jsme dělali s Liproductionem, a to bylo prostě pro Českou televizi jsme to dělali, a to byl jako nejkomplexnější projekt, dlouhodobý vlastně projekt, a když prostě seš na těch schvalovačkách v té České televizi a ono to projde bez jediného problému, tak tyjo, to bylo úplně krásný. Čo to znamená pre teba, keď vidíš ten svoj projekt v televízii napríklad, či už Camus vo Vietnamu, Camus v Mexiku, alebo keď dostaneš proste toho Anděla, alebo Slávika, alebo niečo? To sú dve rozlišné veci, odlišné, pretože když vidím Camus v Mexiku v televízii, tak je to už 3/4 roku po tom, co to Česká televize schválila, a ja už mám vlastne po. A už úplně zapomeneš na to. A najednou to vlastně dávají v televizi, takže je to už hrozně dlouhá doba. Je to dobrý se na to podívat s odstupem času, ale... Zdá se na své věci? Díval jsem se asi na 2 nebo na 3 díly a měl jsem z toho radost. Uh-huh. To bylo super, že jsem z toho měl radost. A bál jsem se, protože přesně 3/4 roku to nevidíš a teď si říkáš, ježiš, co jsem tam vymyslel. Tak jsem se prostě na to podíval a prostě to skončil. Říkám, super, tohle je prostě dobrý. A no a co se týká nějaký ceny, tak to je vždycky taková hezká odměna. Je to hezky strávený večer a je to jako hezká odměna. Jde vidět, že i jakoby ostatním lidem se to líbí. A pak je to akorát chytač prachu, no. OK. Mám takú ešte otázku na záver. Keby si si mohol, sice si hovoril, že by si toho veľa nemenil, lebo všetko ťa niekam posunulo, ale ja dávam svojim hostom takú otázku, že akú radu by dali 20-ročnému sebe, alebo sebe pred, povedzme, 10-13 rokmi. Čo by si si poradil? No, to úplne viem presne. A poradil bych si to, co mi radila třeba rodina, a to bylo bacha na to, opatrně nefunguj tak rychle. Mm-hmm. Každý projekt jsem musel udělat, na každém večírku jsem musel být, na každém výletě jsem musel být. A vlastně ono přesně, je ti 20 let, pohoda, všechno zvládáš, ale pak najednou prostě, když neděláš ty věci dobře, a myslím si, že to ani nejde dělat bez nějakého kouče nebo bez dobrých knih jako dobře, tak opravdu se stane, že vyhoříš a dost rychle, a pak se to strašně dlouho vrací zpátky. Tebe se to stalo několikrát? Mně se to stalo. Čo byl ten moment, ten hnací motor, a co tě z toho dostalo? Že jsem začal dělat classic golf. Že jsem začal dělat něco jiného. Podržoval jsem si furt jako tu filmařinu, to prostě toho se nepustím, to prostě budu dělat vždycky, a já se těším na to, až se zase budu moct vrátit zpátky jako k těm autorským projektům. Uh-huh. To se úplně těším. Ale bylo to tak, že prostě bylo toho na mě strašně hodně. Nejhorší bylo prostě ty komerční projekty a schvalovací procesy a finalizace vůči agenturám nebo vůči klientům. To nás vždycky sejmulo prostě strašně. Z věcí, ze které máš strašnou radost, tak oni ti sejmou, takže to je vlastně úplně špatný. A najednou jsem začal cítit, že prostě udělám ještě 1-2 projekty, tak prostě se totálně skácím a přestávám úplně fungovat a musím s tím okamžitě něco dělat. První věc, kterou jsem začal dělat, je, že jsem si začal říkat, hlavně se z ničeho neposrat. Aha. Takže prostě hlavně si věci nebrat úplně jakoby pořádně, prostě OK, stalo se to dobrý, no, tak v pohodě, tak se to udělá jinak. Někdo ti prostě něco říká špatného, jasný, v pohodě, ale jdeš dál. A druhá věc bylo pro mě důležitý, jako začít jako se taky věnovat trošku něčemu jinému. A to je přesně ono, že kdybych jako já jsem se z té filmařiny, což byl můj koníček, udělal hlavní práci a celý život a vlastně jsem tomu věnoval všechno, ale kdybych vlastně si ještě držel prostě nějaký věci, které bych dělal přitom jiný, vždycky dokázal vypnout, odreagovat se, tak by se třeba tohle to nestalo. Tohle je takový, jako, čemu bych se třeba asi vyhnul. Na druhou stranu,
Jsem i rád, že jsem si tím prošel, protože všechno vlastně špatný tě posouvá zase k něčemu dobrému. Uh-huh. To je taky dobrý si uvědomit, že prostě když je to špatný, tak tě to posune někam jinam. Když něco skončí, tak znamená, že něco nového začne. Uh-huh. Takže tohle to byl ten můj hnací motor. No. K tej byrokracii by som sa možno k tým klientom ešte vrátil, lebo s tým bojuje veľa ľudí, či už freelancerov alebo umelcov ako taký, lebo pre mňa si umelec a človek, keď sa z toho umelca dostaneš zrazu do nejakých komerčných zákazok, do niečoho, čo musíš dodať, máš zrazu deadliny, striktné feedbacky, musíš odozrieť niečo, s čím ty úplne by si sa potom najradšej nepodpísal. Ako s týmto bojuješ alebo bojoval si? No to byl právě ten problém, kdy jsem to totálně jako málem jako zabalil sám sebe. Bojuju, jako to funguje například teraz? Bojuju s tím ještě furt, ale naštěstí se to nějakým způsobem zlepšilo a musel jsem se taky trošku odpoutat od toho, že to není můj autorský projekt. Mhm. Je to prostě komerční zakázka. Já nejsem ta firma, která bude využívat to video. Oni sami ví, jak to chtějí. Mm-hmm. A jestli na základě toho videa budou prodávat nebo ne, to už není na mě. Já jsem to udělal tak, jak oni chtěli. I když s tím bohužel nesouhlasím, ale je to bohužel práce. Mm-hmm. A snažím se třeba tomu člověku, ať je to prostě na jakýkoliv pozici, mu říct, hele, třeba tady by to mohlo fungovat jinak, tady by to bylo lepší. On třeba řekne, to je dobrý nápad, anebo řekne třeba z našeho prostě firmního hlediska to tak udělat nemůžeme, OK, nedá se nic dělat. Ale už jsem se dávno jsem se odpoutal od toho si prosazovat tu svou. Mm-hmm. A to mě právě před tím málem položilo, protože jsem si fakt zkoušel prosazovat tu svou, tu autorskou tvorbu do toho a to prostě vůbec nebylo dobře. Takže je důležitý oddělit opravdu, když se člověk chce živit tou filmařinou, tak oddělit filmařinou, tou reklamní prostě filmařinou, tak oddělit tu autorskou tvorbu od té komerční tvorby, aby mu to fungovalo, aby z toho nebyl zklamaný. Jasné, ale je to v podstatě tak, že na tu autorskou tvorbu, dá se povedat, že ta musí být dotovaná tou komerčnou z velké míry, ne? Aspoň u těba myslím, že to tak často fungovalo. No, dřív to tak bylo, ale myslím si, že teďka třeba Kamu v Mexiku, můžu říct, že byla naše autorská tvorba. A která byla krásně zaplacená, to byl jako takový ten jako dokonalý job, si myslím. Mm-hmm. Že to opravdu bylo tak, jak my jsme chtěli, tak jsme to udělali, tak jsme to sestříhali. Já nevím proč, ale my v té české televizi máme obrovský štěstí, že obě dvě ty série nám prošly bez prostě problémů. Mm-hmm. A tohle to bylo prostě ta dokonalá autorská tvorba, kdy jsme to měli krásně zaplacený. Já si myslím, že bohužel už i jakoby mám věk na to, že nemůžu úplně jakoby si vyskočit a udělat si prostě snowboardový projekt jako autorskou tvorbu, která nebude Jasné. zaplacená. Chápem. Hmm. Na druhé straně asi to souvisí trošku i s klientmi, protože vy jako Ailey Production jste se nikdy neprofilovali jako filmmaking společnost pro všetkých, takže myslím to. Si, že to trošku možná i separovalo to, aj ten proces toho, aké videa jste vypuštěli, že jste se za ně chceli podpísat a tak. Přesně tak. Ono to i právě dlouho, jak jsem vlastně dostal takovou tu svoji krizi, tak já jsem úplně přestal jako komunikovat svoji jako videotvorbu ven. Jako, jsem furt dělal dál, ale já jsem to vůbec jakoby nemohl ani komunikovat, protože já jsem vůbec nevěděl, jestli z toho mám radost nebo nemám z toho radost. Okay. A proto se i zdálo třeba dlouho, že vůbec nic neděláme, přitom prostě furt děláme. Never not working. Karky, bol si vlastne pri vzniku, či už pornovili alebo live sporno, ako takého, čo pre teba znamená veta live sporno? Furt to samý proste. Život je porno, ať už proste je to, když nám bylo těch třeba 20 tyvado, a chodili jsme na všechny večírky, co šlo a točili jsme všechny projekty, které šly, anebo teďka, že už jsme trošičku dospělejší a vlastně teďka ty večírky děláme pro ty lidi, kteří chodí na ty večírky. Hrozně mám rád, když tady děláme premiéru někomu nebo promítání prostě a vidím tam sám sebe před 10 rokama. Teď jsme dělali premiéru tady 500 oprav na Balkáně a úplně mě to zahřívalo, když jsem viděl, jak si to ty lidi na tom pódiu užívají a že to je ten jejich večer a že oni mají tu premiéru a ty lidi jsou tady kvůli ním a hrozně mě bavilo, že vlastně jsem jim v tom mohl pomoct. Děťa ľudia môžu viac vidieť z tvojej tvorby, alebo čo je kanál, kde by ťa mohli kontaktovať, keby náhodou, alebo niečo podobne. Čo je ten najlepší kanál pre teba? Zatím úplne nemám
YouTube si moc nejedu, i když jsem zkusil, nebo zkouším, tak ten si moc nejedu. Nejlepší, kde asi je kanál, podle mě můj Facebook, Radek Karkis, kde vždycky, když udělám nějaký projekt, tak tam ho prostě hodím. Případně teď jsem si udělal i nový web, že jo, radekarko.com. Radekarko.com. Přesně tak. Super, tak toto bol Karkis, môj bracho. Strašne ďakujem za to, že si si na mňa tu v Classic Wheels našiel čas. To bol ďalší diel InSpeed, budem rád za akýkoľvek feedback, akékoľvek komenty, návrhy a tak ďalej. A díky moc, čau. Taky díky, čau.